tomto vydání slánského videomagazínu uvidíte předání státního vyznamenání slánskému podnikateli, výstavu o husitství, zabezpečení hřbitova, návštěvu ministra dopravy, slánského cestovatele, závod malých krasobruslařů, jazzové dny, slavnost světla a historické okénko. Na úvod si připomeňme předávání státních vyznamenání prezidentem republiky. Mezi oceněnými byl poprvé v novodobé historii i slánský občan. A jaké měl pocity? No, to je určitě slavnostní pocit, protože když člověk sedí v nejvýznamnější státní svátek ve Vladislavském sále, na místě, kde byly trůny českých králů a císařů, a kde s rukou prezidenta republiky přebírám jedno z nejvyšších státních vyznamenání, tak se nemůžu ubránit dojetí a asi každému by při fanfárách Libuše anebo při nástupu těch kohort hrkly do očí slzy. A co se vám honilo hlavou, když jste se to dozvěděl? Tak jsem si pomyslel, že je to dobře, že pan prezident začal oceňovat i podnikatele, kteří vytváří pracovní místa, kteří jsou poctiví a platí daně. No, také se mi hlavou honily myšlenky, jak k tomu všemu došlo, těch vyznamenání, který Linet a já jako vrcholek ledovce jsem dostal, už bylo hodně, manažer roku, podnikatel roku, nejlepší firma roku, 10 nejlepších podnikatelů roku. Já si myslím, že to je díky tomu, že tady máme perfektní kolektiv lidí, že máme výbornou podnikovou kulturu a nemůžu než jim poděkovat a teď to s nima společně oslavím. Když už můžu takhle hovořit ke slaňákům, tak jim vzkazuju, aby nevěřili všemu, co se napíše v novinách, především v těch slánských, které jsou plný lží a nenávisti a které ji vydává jeden z komunistických zastupitelů. V bývalých prostorách infocentra byla koncem října slavnostně zahájena výstava Po stopách husitů. Tato česko-německá výstava, pořádaná společností Bavaria e.V. Naburg, se snaží vysvětlit, kdo byli husité, jak došlo k husitským válkám a jak se tyto události odrazily v politice, kultuře a náboženství. Výstavu zahájil starosta pan Ivo Rubík, který hovořil o cestě této mimořádné expozice k nám do Slaného. Mezi husická města, Slaný je zakladající člen společenství měst husitskou minulostí a tradicí, spolek to 17 německých a českých měst. Po něm se ujal slova pan Hrdlička z Teologické fakulty Karlovy univerzity. V závěru promluvil biskup církve husitské David Tonzar, který mimo jiné řekl. Každé město v podstatě v Čechách má zkušenost s husitstvím. Ať už pozitivní, nebo z pohledu některých zase negativní. Je důležité, abychom se snažili co nejvíce přiblížit k tomu filmu historickému, který se odehrál a pokusili se z něj něco vzít pro náš život, pro současnost. A já si myslím, že to největší, co si můžeme vzít, je právě ta naše odpovědnost. Jednoho každého z nás, že si svobodně můžeme vybírat. Začátek listopadu je věnován památce zesnulých. Asi téměř každý v těchto dnech přichází na hřbitov, aby zavzpomínal na své předky. Možná, že jste se zamysleli i nad tím, jak je zajištěn celý prostor hřbitova proti vandalům a nenechavcům. Český hřbitov je střežen kombinovaným způsobem střežení, jednak kamerovým systémem, jednak technickým zabezpečením obodových zdí
a plotů. Takže ve své podstatě kdokoliv by se nám na hřbitov pokusil ve večerních hodinách vstoupit, strážníci na pultu centralizované ochrany a na kamerovém systému budou o tomto pachateli okamžitě vědět. Ze zkušeností, z dlouhodobých zkušeností na střežení tímto způsobem máme jen jeden jediný pokus o vniknutí na hřbitov ve večerních hodinách, s tím, že pachatelé byli okamžitě zadrženi. Nejednalo se o pachatele, kteří by se pokusili něco odcizit, ale byl to milenecký pár, který si na hřbitově dal schůzku, narušil nám systém střežení, dozvěděli jsme se o něm a následně jsme dostihli a z hřbitova vykázali. Celý systém střežení je pravidelně kontrolován a pravidelně aktivizován. Víceméně se jedná o nějakou zkoušku, kdy po zapojení systému jsou spuštěny kontrolní osobou všechny poplachy a všechny systémy. Čas od času jsou takto i aktivizováni slanští psovodi městské policie, kdy figurant spustí úmyslně poplach a nechá se psovodem a jeho psem na hřbitově vyhledat. Tímto je teda odzkoušen nejen systém, ale i bdělost z těch našich služebních psů a psovodů. Zbývá dodat, že kromě zabezpečení celého hřbitova byly opraveny také toalety, které září novotou a navíc budou po celou zimu příjemně vytápěny. V pátek 11. listopadu přijel k nám do Slaného ministr dopravy pan Pavel Dobeš. Na pracovním obědě se sešel nejen se starostou Slaného, ale i Velvar a Žižic. Témat k řešení by bylo asi hodně. Rozhovory se však týkaly především severního obchvatu. A jaké zprávy přivezl pan ministr Slaňákům? Co se týče komunikace 1/16, tak v tuhletu chvíli my máme, myslím, že dobrou zprávu pro nejenom město Slané, ale pro ještě další dvě okolní obce. V tuhletu chvíli z globální položky bude uvolněno na rok 2012, to znamená na příští rok, finanční alokace výši 47 milionů korun, se kterou počítáme, je navržena v té globální položce i v rozpočtu SFDI, takže já pevně doufám, že pokud se nestane nic nestandardního, bude schválen v té podobě, jaký byl navržen a který prošel vládou návrh rozpočtu Státního fondu dopravní infrastruktury, tak by v příštím roce měly být dokončeny právě části týkající se výkupu nebo do výkupu těch pozemků a vlastně tím pádem by mohla být dosažena ta úroveň vlastně připravenosti, že ve chvíli, kdy najdeme ty dodatečné finanční prostředky, které jsou potřeba k samotné výstavbě, tak můžeme se samotnou stavbou potom začít. A to bude kdy? To v tuto chvíli ještě předčasná otázka. My v tuto chvíli jsme přivezli tu zprávu těch 47 milionů. Já si myslím, že i to je dobrá zpráva. Nejezdíme se zprávou, respektive neříkáme, že nebude nic. Nicméně samozřejmě problematika dalších rozpočtů a jejich výši bude také trošku odvislá od toho, jaký bude hospodářský vývoj nejen v eurozóně, ale i u nás a potom výše jednotlivých rozpočtů. Pane starosto, co vy říkáte této zprávě? No, já si myslím, že je to skvělá zpráva. My jsme jakoby sdružení akční skupina, jak jsem to nazýval, to znamená Velvary, Žižice, Slaný, která se dala dohromady kolem vlastně této problematiky, tak jsme spokojeni, protože tato částka umožní dokončit výkupy a dokonce by mohla i umožnit zadat projektovou dokumentaci pro stavební řízení a následné třeba stavební povolení. Takže je to přesně v těch intencích a v tom harmonogramu, tak jak jsme se dosud s ministerstvem dopravy a ředitelstvím silnic a dálnic dohadovali. To znamená, že je jednoznačně deklarováno, že tato stavba je nejpřipravenější v současné době v celých středních Čechách a zároveň, že pro ředitelství silnic a dálnic a nyní tedy z ústy pana ministra dopravy je řečeno, že je to prioritní akce ve středních Čechách. Jel jste dneska po té silnici?
Jel jsem dneska po té silnici, měl jsem možnost vidět vlastně nebo poznat i kruhový objezd a přiznám se, že množství kamionové dopravy, které zde je, je v tuhle tu chvíli potvrzeno to, že nejenom se ty zprávy dostávají na ministerstvo dopravy, ale měl jsem osobní zkušenost. Protagonisty už 9. ročníku Slánského cestovatele vyspovídal Standa Berkovec. Já bych prosil jednou na 9. Slánského cestovatele. Jirko, jak je ten letošní ročník a proč tohle setkání děláš? Tohle setkání dělám, protože jsme si to jednou usmysleli v Moskvě na letišti, vymysleli a je to moje srdeční záležitost a takový malé dítě, takže proto toho slánského cestovatele dělám. A myslím si, že přišlo spoustu lidí, máme zajímavý hosty, takže si myslím, jsem spokojený. Jsme moc rádi a vážíme si toho, že právě vy jste se podílel na projektu slánské rodačky Dany Holečkové záchrany nosorožců. Jak se na ten projekt dívá svět a jak se na něj díváme u nás tady? U nás se na něj díváme občas trošku jako Češi, z pohledu takového toho malého člověka, kdy někdy se skoro stydím za to, co dokážeme udělat, a svět se na to dívá s obrovskou nadějí a s velkou podporou. A proč si myslíte, že je důležitá ochrana přírody a vůbec vzdělávání v tomhle smyslu, ale opravdové? No, protože jsme součástí té přírody a myslet si, že se bez ní obejdeme jenom proto, že se to zrovna někde veřejně prezentuje, je strašná hloupost. Tohle je cestovatelský festival, jakou si přichystal přednášku a ty tady máš vlastně premiéru své knížky Hory má panenko. No tak co se týče promítání, tak mám vlastně průřez celou tou korunou Himaláje, což je 14 8000, já jich mám do teďka teda vylezených 12 plus 4 neúspěchy na K2, tak to vlastně bude ten průřez. No a knížka Hory má panenko má premiéru, to je knížka, kterou jsem napsal s dcerou a vlastně před týdnem, když jsem se vrátil z Himaláje, tak jsme ji křtili. Tak to nás těší, že první představení je ve Slaném. Co je podle tebe nejkrásnější na cestování a nalezení po horách? Tak na cestování je úžasný to, že člověk poznává jiný lidi, jinou kulturu, jiný podnebí, prostě svět, jak se žije venku a pak si člověk může uvědomit to, jak krásně se žije nám tady. Ty lidi, kteří třeba necestují, si to vůbec neuvědomují, jak se tady máme dobře a v jakých podmínkách žijeme. No a hory jsou krásné sami o sobě, že jo? Na slánském zimním stadionu bylo v sobotu 11. listopadu pořádně rušno. Dostaveníčko si tady dali na 200 krasobruslařských nadějí. Benjamínci tohoto pohledného sportu se sjeli snad ze všech koutů republiky, aby porovnali své výkony na 32. ročníku slánské brusle. Závody probíhaly od časného rána až do večera. Na ledové ploše se střídali chlapci a děvčata v několika věkových kategoriích, od nováčků až po juniorky. Všichni bojovali a chtěli uspět před přísnou porotou. To se jim i přes některé nezdary určitě povedlo. Mezi malými závodnicemi se určitě nestratila ani děvčata z domácího krasobruslařského oddílu. Při pohledu na vyhlašování výsledků jedné z kategorií je nutné poděkovat nadšencům z vedení slánského krasobruslařského klubu za nelehkou práci, odvedenou během přípravy a v průběhu této celostátní soutěže. Už po 45. proběhly slánské jazzové dny. Z bohatého a pestrého programu jsme navštívili mimořádný koncert v kapli muzea. Koncert klavírního mága Emila Viklického a jeho doprovodu zcela zaplnil tyto pro jazz poněkud netradiční prostory. Pana Viklického jsme se zeptali, co se mu vlastně vybaví, když se řekne slánské jazzové dny. Protože vybaví se mi jeden jediný člověk a ten tým není nikdo jiný než vynálezce českého cimrmana, pan Karel Dalebný, s kterým jsem já tady hrál někdy. On to bude asi pan Čečerle vědět líp, ale
Pravděpodobně někdy v roce 74-75. Takže když se řekne Slánský jazzový festival, tak se mě vybaví především Karel Velebný, protože mám pocit, že od té doby už jsem tady vlastně ani s nikým jiným nehrál. A kolikrát jste na nich vystupoval? Vím, že moc ne. Vím, že jsem tady s Karlem Velebným byl tak dvakrát, třikrát, pak jednou s Andrštem a to je tak asi všechno. Pak jsem tady dlouho nebyl. Myslím si, že v takzvané nové době po sametové revoluci jsem tu poprvé. Ale to bude vidět někdo. Já se tímhle těma historickými věcma opravdu nezabývám, takže to nevím. Co pro vás znamená vysoké státní vyznamenání, které jste před pár týdny převzal? Tak každopádně, když dostanete státní vyznamenání, den, kdy dostanete státní vyznamenání, je lepší než den, kdy nedostanete žádné vyznamenání. Takže já jsem z toho měl pocit příjemný, protože nedá se nic dělat, ten majestát na vás v tom Vladislavském sále padne. Rozhodně. Takže bylo to příjemné a asi se mi to podruhé už nepodaří, takže jsem rád, že to jednou mám. Tradiční rozsvícení vánočního stromu a výzdoby města proběhlo v pátek 25. listopadu na Potemnělém náměstí. Stovky, či spíše tisícovky dětí a dospělých, kteří přišli i přes nepříliš vlídné počasí, dokázali, jak se těší na tyto chvíle, které jsou první předzvěstí skutečně se kvapem blížících Vánoc. Na všechny čekala řada stánků s nějakou tou dobrůdkou, jmelím nebo jinou vánoční dekorací. Po krátkém průvodu centrem města děti společně s místostarostou panem Martinem Hrabánkem svým pokřikem vyvolali světlo. A nyní přistoupíme k slavnostnímu rozsvícení celého náměstí a použijeme k tomu naší kouzelnou formulku Budiš světlo. Prosím, připravte se a společně zavolejme Budiš světlo! Budiš světlo! Budiš světlo! Budiš světlo! Budiš světlo! Vánoční atmosféru umocnilo vystoupení dětí ze slánských škol. No a během jejich zpěvu nám dovolte, abychom vám popřáli krásné, klidné, ničím nerušené vánoční svátky. No a do nového roku pevné zdraví a nezapomeňte na novoroční ohňostroj a nashledanou u příštího vydání slánského videomagazínu, který můžete vidět začátkem ledna příštího roku. Na závěr už tradičně několik pozvánek. Na Štědrý den odpoledne můžete přijít na náměstí a zaspívat si vánoční koledy.
Ve čtvrtek 29. prosince je pro vás připravena přednáška Planety sluneční soustavy. Kolem Slunce obíhá 8 planet s více než 160 měsíci. Přednáška nabízí jejich podrobnou charakteristiku s fotografiemi a kresbami. Nezapomeňte, že na Nový rok 18 hodin bude opět velký ohňostroj. Naschledanou. Maserské relaxační studio Jana Tomana nabízí širokou paletu služeb. Všechny nabízené služby můžete darovat svým známým formou dárkového poukazu. Darujte relaxaci, odpočinek, uvolnění. Darujte zdraví a krásu. Darujte poukaz maserského studia Jana Tomana. Navštivte Slánský akvapark, tobogán, bazén, divoké koryto, aquazorbing a další atrakce čekají na vás. Příjemné prostředí, aktivní odpočinek, relaxace, to je akvapark Slaný. Navštivte prodejnu elektrohrdlička Expert Slaný v Ouvalově ulici hned vedle Penny. Příjemný a odborný personál vám nabídne široký výběr spotřebičů. Zajistí odvoz zakoupeného zboží, poslaném zdarma. Nakupovat můžete i na splátkový prodej s nulovým navýšením. Přijďte, elektrohrdlička je tu pro vás. Auto Roch, servis všech osobních a dodávkových vozů, specialista na vozy Ford a Eicher. Prodej nových a ojetých vozů, těšíme se na vás. Auto Roch, Drnov, u Slaného. Italská cukrárna na Londě vás zve na chutné zákusky vlastní výroby. Široký výběr, vždy čerstvé, z kvalitních surovin. Na objednávku zhotovíme celé dorty podle vašeho přání a vkusu. Vyrábíme čerstvé sendviče rozmanitých chutí. Přijďte ochutnat. Potěšte své známé dárkovým balíčkem, který připravíme podle vašich požadavků. Navštivte Slánský akvapark, tobogán, bazén, divoké koryto, aquazorbing a další atrakce čekají na vás. Příjemné prostředí, aktivní odpočinek, relaxace, to je akvapark Slaný. Městská hvězdárna nabízí poznávání vesmíru všem těm, kteří touží zažít kouzlo z objevů. Pořádáme pozorování noční oblohy, dalekohledy, populárně vědecké přednášky a filmové večery. Připravujeme speciální pořady pro školy. Návštěva hvězdárny se tak může stát atraktivním doplňkem výuky. Podrobné informace naleznete na stránkách Slánské městské hvězdárny www.hvezdarna-slany.cz.